Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama muže, který byl vinen. Krimi o vyšetřovateli, na kterého padne stín podezření. Nebo úsměvný pohled na životy lidí na nedokončeném sídlišti. Svědomí, v rannej hmle, panel story aneb jak se rodí sídliště. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.